Pane majore, jedna ze silných stránek letounu F-35 je jeho stealth technologie. Jaké všechny prvky se na této technologii podílí? Tak tím, co nejvíc přispívá k té obtížné zjistitelnosti radarem, tak je především tvar toho letounu. Dále je to schopnost nést veškerou výzbroj, veškeré palivo a veškeré senzory uvnitř trupu. A v neposlední řadě je ten povrch letounu potažen, natřen speciálním nátěrem, který ještě více snižuje tu radarovou odraznou plochu. My na těle letounu vidíme řadu prvků s vroubkovanými okraji. Proč tam jsou? Tak ty hrany jsou zubaté, nejsou rovné právě proto, že je to jedním z opatření, které ještě více snižují tu radarovou odraznou plochu letounu, tedy dělají ho hůře zjistitelným pro radary. A je to proto, že vlastně, když ta radarová vlna se šíří tím prostředím, tak od čím delší hrany se je schopná odrazit, tak tím vlastně větší energie se vrací zpátky. A tím, že se ta hrana udělá zubatá, tak tím se vlastně tady tohle celé snižuje. Když jste potom s letounem ve vzduchu, jaké hlavní jeho senzory využíváte a jaká všechna data vám dokáží dodat? Tak letoun F-35 má celou řadu senzorů, jsou to senzory aktivní i pasivní. Tím nejdůležitějším aktivním senzorem je radar, který je schopen detekovat cíle ať už ve vzduchu, na zemi nebo na vodě. Těmi dalšími senzory je infračervený senzor, který je schopný pasivně detekovat cíle ve vzduchu. Dále jsou tam pasivní senzory elektromagnetické, které jsou schopné detekovat a geolokovat zdroje radiofrekvenčního záření ze země i ze vzduchu. A díky tomu, že ten radar je, že ten letoun je vybaven datalinkem a je schopný komunikovat a v reálném čase si vyměňovat obrovská kvanta dat s ostatními letouny, tak je schopen všechna ta data kombinovat dohromady a tomu pilotovi poskytovat ten výsledný produkt. Jedna věc je objem dat, která tento letoun umí zachytit. Ale co se potom s těmi daty děje? Jak probíhá ten proces zpracování a co vy reálně potom vidíte jako výstupy? Tak toho pilota v podstatě ani úplně nezajímá, jestli ten výsledný obrázek, který před sebou vidí, jestli ty jednotlivé polohy a identity těch jednotlivých cílů, jestli jejich zdrojem je ten či onen senzor. Takže ten počítač, který v tom letounu je, vlastně úkoluje ty jednotlivé senzory autonomně, pak ta obrovská kvanta dat, které ty jednotlivé senzory produkují, pak spojuje dohromady. K tomu připojí i data z těch ostatních letounů a tomu pilotovi poskytuje ten výsledný a finální produkt. Jedno z označení, které F-35 letoun má, je takzvaný létající superpočítač. Jak by měl vypadat to, jak se s těmi daty zachází? Tak tady je podstatné, že ten letoun je vybaven dvěma různými datalinky. Ten jeden datalink právě slouží k té vysokorychlostní směrové utajené výměně dat mezi například čtveřicí letounu F-35, právě proto, aby v reálném čase si ty letouny byly schopny vyměňovat ta obrovská kvanta dat a fúzovat ten fúzovat je dohromady a vytvářet ten výsledný produkt. A tím druhým datalinkem je Link 16, což je standardní alianční datalink, který se používá jak u vzdušných, pozemních, námořních a dalších sil. A letoun F-35 je schopný pomocí tohoto datalinku, standardního aliančního, ten výsledný produkt, ty informace, které sfúzuje, pak nabízet ostatním aliančním jednotkám. Vy jste spolu s dalšími českými piloty už měli možnost si v vozovkách osahat simulátor tohoto letounu. Co už jste si tedy mohli vyzkoušet a co naopak ještě ne? Tak my jsme byli ve Spojených státech na týdenní stáži přímo u výrobce letounu, kde jsme měli možnost v počtu 8 pilotů se vyzkoušet relevantní taktické scénáře a relevantní mise, které by připadaly v úvahu, pokud by došlo k ozbrojenému konfliktu a k zapojení našeho letectva. Takže my jsme si byli schopni v utajeném režimu vyzkoušet to, co ten letoun umí. Jinými slovy, do reálného fyzického letounu se jako piloti, kteří jsou určení potom k jeho ovládání, dostanete kdy? První piloti se na výcvik dostanou v druhé polovině roku 2029. Takže tu supermoderní helmu, která se dělá každému pilotovi na míru a to tím způsobem, že se mu skenuje hlava a velice přesně měří zrak, tak tu jste tedy ještě neměl možnost si vyzkoušet. Tu ještě ne, protože pro to taktické použití to není úplně to nejdůležitější, co jsme si potřebovali vyzkoušet. Nicméně ta helma pak bude standardně součástí jednak pilotní výstroje pro to reálné letání s reálnými letouny, tak samozřejmě to bude i součástí těch simulátorů, které budou na základně v Čáslavi.
Občas se objevují názory při představování schopností tohoto letounu nebo případně, řekněme, sesterského letounu F-22 Raptor, čistě amerického letounu, který není určený na export. Tak se občas objevují názory, že jsou to poslední nové letouny, které ještě potřebují, řekněme, živého lidského pilota. Jaký je váš názor? Já si to úplně nemyslím. Tady tyhle názory se už opakují celkem dlouho, že vždycky ten další letoun už bude bez pilota. Já si myslím, že ani ta šestá generace, která je teprve teď ve formě nějakých studií, tak i ta bude mít pilota. Takže možná někdy za 30, 40, 50 let se dočkáme taktického letounu, který bude zcela bezpilotní. Já si myslím, že ten mezikrok bude, že ten letoun bude takzvaný optionally manned, to znamená, bude tam ta možnost ten letoun vyslat jak s posádkou, tak bez posádky. Takže o práci bojového pilota se nebojíte? Já se ani nebojím. Děkuji za rozhovor. Taky děkuji.